Marie, děkuju za zmrzku. Byla vysprše lidi. Mám vybitej mobil, chápeš to? Veroniko, děkuju za osrdíčkování. Nebudu s někým dávat duel, já na to nemám dneska náladu, fakt ne. Fakt ne, lidi, sorry. Děkuju to za srdce z prstu, máš ode mě follow. Já ti to připnu, to srdce z prstu. Máš to tam. Tady praskají dveřma, to je strašný, ty vole. Víte ani. To dělají tam vedle, ty vole, v tom pokoji. Ty ta Solonka přišla, ty tam pojistě Michala, to ne. No ale ona nezaplatila Michala. Tak jak to, že jí tady můžou nechat? Nevím, jak to mají domluvený. Nevím, ale jako nemůžou jí tady nechat bez placení, jako. To nevím. Děkuju. No mi poslal srdce z prstu další. Tady Baruška, tak tě taky připnem, Baru. Tak další posílá srdce z prstu, tak ti to taky připnem. A taky dostaneš follow za srdce z prstu. Pracuji, jak vyděláš peníze, jak dejte si může si do banky. Já... Milion. Aha, by to bylo slyšet. Jo. 50 000. Spolubydlící je vtipná, víte? Spolubydlící má smysl pro humor. Vypráví, ahoj, ahoj. Tak já jsem měla dneska dobrý ten. Jo. Líbání na sex. Ty jsi blbá. Říkej to, když to mám tady live. Aha. A je tady 575 lidí, ano. Nic jste neslyšeli, lidi, prosím, nic jste neslyšeli. Promiňte, paní. Já jsem zvědavá, co budou teď psát, ty vole. Co si tady kecal? Lidi, slyšeli jste spolu. Jo, píšou, že to slyšej. Aha. Lidi, slyšeli jste, co říkala spolubydlící? Elenko, děkuju za růžičku. Doufám, že jste to lidi neslyšeli. Krista je zpátky. Zavři hubu. Co se děje? Koleno. Tak si lehni. Já si musím ležet čau. Děkuju za srdce z prstu, máš ode mě follow. Dělám si kafe. Já ti to připnu. Ty jo, srdce na dlani, děkuju. Čím jsem si to zasloužila, to srdce na dlani, děkuju. Já ti ho připnu, Laduš. Ty jo, děkuju za srdce na dlani, jste hodný. Jsem lidi zítra koupit pití, už nemám pití, ty jo. Nejdu kouřit. Jo, běž. A pozor na slova, jo, je tady 987 lidí. Já nejdu kouřit už. Nejdeš? Ne. Vydržte lidi, já potřebuji na nabíječku. Já si jdu, to dám chvilku. Powerbanku. Já mám powerbanku, ty vole. Asi pak taky lehnu. Ty vole, neříkej, že jsem jí tam nechala, doufám, že ne. To nevím. Jestli nebudu kašlat, uvidíme. Jo, nenechala, to být. Když tak mám kapky na kašel. Jo. Kdyby si chtěla, tak mám kapky na kašel. Tak, už to na nabíječce. Pokud já mám tu powerbanku Ty vole, neříkej, že mám tu powerbanku vybitou, to si děláš srandu. Tak to musíš si nabít. No, ne, dobrý. Já jsem jí tam jenom blbě strčila tu nabíječku. Ahoj, Niko, pozdrav Elišku, nechci. Andy, máš za srdce z prstu to, máš follow, já ti to připnu. Lidi, děkuju, jste úžasný, děkuju. Nemám nikoho, jsem sama, tak co vám je? Ježiš Kriste, furt se budou ptát. Veroniko, děkuju za srdce z prstu, já ti to připnu, Veru. Já vám to budu připínat, ale já to moc nestíhám připínat, upřímně. Vyprávěj, děkuju, ale já to normálně nestíhám připínat, ty vaše dárky. Nestíhám to. Martinko, děkuju za osrdičkování. Kde jsi? To je snad moje věc, ne? Kde jsem? Mám nafouklý břicho, jsem se nějak přežrala. Luky, díky. Děkujeme Lukimu za srdce z prstu. A Luky, pak mi odepiš, prosím tě. Já jsem ti psala, tak mi pak, Luky, prosím tě, ty víš, kam odepiš. Já jsem ti psala. Kamarádi na mě kašlou, abyste věděli. To já nestíhám ty dárky, to není normální.
Radši bych chtěla splnit, tady mám dárek nějaký s láskou z Dubaje, ale stojí to 7 000 coinů, takže to asi nedostanu. 7 000 coinů je hodně. 7 000 coinů, to jsou nějaký 3 000 v českých, ty vole. To asi nedostanu. Jo, bydlela jsem dřív v Chomutově, ano. Jak si to pamatujete, ty jo? Já nemám novej krk, to je moje tělo, halo, tak co mám je? Prej mám novej krk. Co nemáš? Prej mám novej krk. Jsou vtipný ty lidi. Ahoj Nikolbos, vítáme moderátorku. Děkuju za srdce z prstu. Nikolbos, díky. Ježišmara, co to je? Mě leze krab po hlavě. Co ti leze? Krab po hlavě. Jaký krab? Já nevím, to je nějaký dárek. Aha. Jak se to jmenuje? Já to zkusím najít. Jásající krab, aha. To jsou ty dárky za peníze, no. Děkuju. Lidičky a zlatička, děkuju. Asi to za chvilku budu lidi vypínat, mě se jinak nenabije telefon. Kdo ti to udělal a co jako? Tak kdy dáme tu kávu? Zatím ne, nemám čas, promiň. Vanesko, děkuju za osrdíčkování, máš follow. J-Roch, vítej, kámo. Aginko, děkuju, máš follow, Aginko, zaslaj, děkuju. A co kdo mi udělal, já vás nechápu, halo. Jestli myslíte ty vlasy, to mám ze sprchy, prosím vás. Takhle rozcuchaný. Gábi, děkuju za růžičku. Michel, děkuju za 2025. Děkuju za zmrzku, ale na zmrzlinu je zima. Já bych si teď určitě zmrzku nedala, jo. Děkuju za tady ty růže. Máš ode mě žádost o sledování. Ty já nestíhám, má ty dárky připínat, ty jo. Co? Že nestíhám ty dárky připínat. Posílají moc rychle. Kapučino si nechám ráno. Jak se vede, jde to. Děkuju za basketbalový míč. Srdce na dlani, J-Roch, ty blázne. Pane bože, děkuju za srdce na dlani, J-Roch. Dík, kámo. Já ti to připnu. Já ty dárky nestíhám, vy jste úplně mé lidi rychlí. Tak ti budeš ráda, že si natáhne. Jo, mě bolí to břicho, je mi blbě. No a ulítaní jsme. Cože? My jsme uběhaný. Jo, dneska ano, no. Dneska teda hodně. Jsme byli v pekárně ráno na snídani. Tam. Pak jsme byli na sváče. Pak ještě dá odpoledne. Ještě v Sinsei jsem byla, protože bude pro vás video z nákupu, protože jsem potřebovala na iPhone tvrzený sklo na displej. Měli za 69 korun jenom v Sinsei a krásný vánoční kryt na můj iPhone za 49 korun, tak neber to, že jo? Protože já ten kryt, co jsem na něm lidi měla, tak už jsem měla moc dlouho, tak jsem chtěla novej. Kde seš? Co vás to zajímá, kde jsem? Jež vy jste zvědaví, budete brzo starý. Děkuju za růžičky. Moc si toho vážím, do žádného rozhovoru nepůjdu a už se mě neptejte. To je hustá ta mašle na hlavě. Co to bylo? Já měla mašly na hlavě. Jo. No, to jsou dárky, které já vůbec neznám totiž. Mašle se to jmenuje. Či vole takových dárků. Vy jste úžasný lidi, děkuju. Mají ze srdce z prstu, Pablo, to sledování. Denisko, děkuju za růžičku. To je takový dárky, já vůbec neznám, jak se dlouho nestreamovala ty lidi. Jo, běž. Moderátoři, blokujte to, nebo teda takhle, stlumujte hnusný komentáře, děkuju. Děkuju za srdce z prstu, Market, máš follow. Martinko, děkuju za růžičky. Si pak musím dát na nabíječku tu powerbanku. Co? Že si pak dám na nabíječku tu powerbanku. J-Roch, díky, že to tady hlídáš. Tady píšou hnusné věci. Tak si pak proč lehnout? Napálím se. Ano. Ivčo, děkuju za srdce z prstu. Děkuju. Ahoj Adelko, ahoj.
Zdravím všechny, jenom nestíhám zdravit. Já se snažím všem dávat follow za dárky, ale nestíhám to vůbec. Děkuju za papírovýho jeřába, ty blázne. Děkuju moc, jste úžasný lidi. Fakt díky lidi. Já se kouknu, kdo má duel. Kdo streamuje. Někdo zajímavý. Děkuju, holky, za růžičky. Snažím se vám vrátit sledování za růžičky. Jaký jsi měla den? Ale docela dobrý. Děkuju za optání, docela dobrý. Docela dobrý den jsem měla, děkuju. Děkuju vám za ty dárky, jste úžasný. Ahoj, ahoj, ahoj. Zdravím všechny. Názor na Squid Game. Já jsem to ještě neviděla, ten seriál, takže nemůžu posoudit, když jsem ten seriál ještě neviděla. Děkuju vám za dárečky. Jste úžasný, fakt. Ale růžičky nám nepomůžou. Růžičky nám nepomůžou. Růžičky nám fakt nepomůžou. Růže nám nepomůžou. Jinak ahoj zlato, ahoj Laduško, nebo Laduško, nebo jak máš to jméno, já moc nedokážu přečíst ty vaše přezdívky, takže se v tom moc neorientuji. Ježiši, ahoj Nikolko, já ti dám moderátora, když už tě tady vidím. Pozdravuj Abdu a Nikolko. Já nestíhám ty komentáře, vy píšete moc rychle lidi. To tady moc rychle skáče. Teresko, děkuju. Dej duel a s kým? S Ek můžeme dát duel, to je moc silný tiktoker, ale zkusíme to. Tak on nám to odmítnul, tak bohužel s Ek nedáme. A někdo jiný tady není, s kým bych mohla dát duel, takže... Takže nevím, no. Do Liberce zatím cestu mít Nikol nebudu. Tě pozdravuje, říkal, že se můžete někde sejít v Liberci. Zatím tam cestu nemám, no.
Ahoj, Lu. Čau Adelka. Ty mi to posíláš zrovna, když to zapnu, ne? Ahoj. No dobrý. Dáme duel? To už můžem, no, MTKčko, Tak jo. Jsme sice teď zapli, ale tak můžem. Nevadí. Tak, lidi, stlumíme se. To můžeme zase hned vypnout. Tak a jedeme, musíme tady porazit Eka. Musíme ho porazit. Pojďte lajkovat a posílat dárečky. Jedeme. Musíme ho porazit, protože mě se nikdy nedaří ho porazit. Hele, rychlostní výzva, kolik tam bude? Au. Kolik tam bude? To vyjedete bomby. Vyjedete bomby, lidi. Dvakrát více dárkových bodů. Jsem zvědavá, kolik to bude chtít růží. Já vám zapnu komentáře. Tak, máte zaplý komentáře, lidi. Děkuju, Lí. Děkuju moc. Petro, děkuju za tu růži, máš follow ode mě. Pojďme, lidi, musíme ho porazit. Já nechci prohrát. Tesinko, ahoj, ty bys nám mohla pomoct, Tesi, a já ti dám moderátora, Tesi. Máš moderátora, Tesinko. Pavle, děkuju za růži. Máš follow. No. Já teď nemůžu, já teď pracuju. Až budeš mít čas. Dobře. Jasný. Tak, jedeme lajky, musíme Eka porazit. Musíme ho porazit. Jedeme, lajkujeme o 106. Pojďme lajkovat. Tak, jedeme, já ho chci porazit, to je strašně silný soupeř. Strašně silný soupeř. Pojďme, Tesinko, mohla bys nám pomoct, ty jsi vždycky byla dobrá donátorka. Lidi, nebudu vám říkat, kde jsem, to je soukromá osobní věc. Na zdraví. Pojďme, jedeme, máme tu moderátory, tak to budou hlídat. Slněčko, děkuju za růžičku. Barman, děkuju. Děkuju za parfém, tyjo, vy jste zlatíčka. My ho snad porazíme, ale můžou mu tam hodit bombu ke konci, což bych jako byla nerada. Kdyby mu tam hodili bombu ke konci. To bych byla nerada, kdyby ke konci nás porazili, jako. To bych byla jako fakt smutná, musím říci. Kolik to je, 95 nebo? A co, Jani? Tady. Jo, tak to já nevím, Janinko. To je nějaký jako malinký. Já nevím. Stovka tam ještě není. Já nevím, Jani. Já se v tom Androidu nevyznám upřímně. Takže já nevím. BMX, děkujeme. Jo, přesně, lajkujeme. Kolik ti je? 31 a bude mi 32. Už jsem stará bréce. Nevím, kolik tam je, asi 95. I když pro některý jsem ještě teda mladá, no. Jedeme, já ho chci fakt porazit, lidi. Pojďte mi pomoct ho porazit. Já si nikdy nedokážu ho porazit. Pojďme ho porazit.
Adélko, můžu moderátora. Já dávám moderátory jenom lidem, který znám dlouho, takže sorry, ne. Jenom lidi, který můžu věřit, že jo, takže. Asi tak. Tak si 90 zatím. Kolik tam máš nabito? 90. To je dobrý, Jani, to je dobrý. Děkuju za koblížek. A nějak vyhráváme, to se mi líbí. To se mi líbí. Čekejte, já si tam dám nějaký líčení. Vypadám jak pitomec. Dáme si... Tyjo, děkuju za ty dárky, vy jedete bomby normálně. Vy jedete, lidičky. Jedeme bomby, no já vypadám hrozně, tady to si tam dáme. Ne, už nás mlátí kladivem, tak to není dobrý. Kladivo není dobrý. Sakra, mají na nás kladivo, to není dobrý. Ale že bychom to vyhráli, to si děláš srandu. Pojď. Jedeme. Jo, my jsme ho porazili. Táni, děkuju. Máš to. No, A máš ten to, pták. vyhráli Ten pták, jsme. čau Peťuli, jak se máme? Jde to, co ty. Jo, Peťánka, děkuju. Karolínka, děkuju. Poslal, děkuju. Petí, děkuju. Porazili jsme ho lidi. Tak chceme ještě jeden duel, dobře. Petruška, hezký večer, vítej tady. A jedeme, chce to ještě jedno kolo. Tak. To sem neleze. To tady bude celou noc. Děkuju moc krát. Nemáš hač? Jedeme lidi, lajkujeme a posíláme. Tesinko, mohla bys nám pomoct? A tam nechci jít. Tam nechci jít za nima, tyjo. Víš, Jani. Bolí břicho, ještě budu někam chodit, ne? Co? Že mě bolí břicho, ještě budu chodit za nima, ne? A jsem ráda, že budu ležet, tyjo. Nevím, proč bych tam měla chodit, jako. A do pytle tam dostali nějakou bombu. A jsme víte, kde lidi. Tak teď to asi vyhraje. Do háje. Chtělo by to třeba Ondyho Mikulu, kdyby jsem přišla, ten sem nepřijde, takže silně pochybuju. Ondy, ahoj. Ty kráso, k nám přišel někdo z 220 000 sledujícíma, to je dobrý. Mohl by nám někdo hodit velkou bombu, protože teď to pěkně prohráváme, jako. Sáro, děkuju. Někdo by nám se mohl hodit nějakou děvku, ať neprohrajem, jako sebere nám jenom vin, to se mi nelíbí, jako. Sebere nám vin a to se mi vůbec nelíbí. Už máš něco by to? Jo, a pš. Víš, že cokoliv řekneš, tak je slyšet tady. Jestli se neskoupá, tak oni ti tam lezou. Teď je teplá voda. Jedeme. Já bych nevlezla. Vydržte, já si vyberu lidi nějaké líčení. Děkuji za parfém. Budu hezky vonět, děkuju. Děkuju lidi. Budu hezky vonět. Máš zavázaný, nebo ne? Budu hezky vonět. Já to mám už o to. A nohy. Taky Tak ne. tohle si dám. Mám takovou. Pojďme, ještě potřebuji jednu růžičku. Prosím, někdo ještě jednu růžičku. Splnili jsme výzvu, děkuju. Tyjo, vy jste úžasný, vy jedete bomby, musíme ho dohnat. Podívejte se, kolik má bodů, lidi, pojďte mi pomoct. Přece mi nesebere jeden vin. Lidi, přemýšlejme. Nemáte někdo to? Rukavice, lidi, rukavice by nám pomohla jako sakra hodně. Mám věci. Mohli byste mít někdo rukavice. Já to po nich ukluze nebudu. Jo, rukavice. Bude mít, já se koupím. Rukavice, jedeme bomby. Máme rukavice. To tady bude za trasy do kolika hodin do půlnoci. Kdo? To já půjdu dolů. Michal. No to jo, no. Pojďme bomby. Honem. To bude do půlnoci. Jedeme bomby. Jako minule, tady taky lítá. To jsem tady Vy jste úžasný lidi. Já vás lovísku normálně, jste úžasný. Jedeme bomby s Áďou. Já vás božňuju, lidi, jste úžasný. Děkuju moc. Vy to rozjíždíte, lidi. Vy nechcete, abych prohrála. Aby nám ex sebral ten jeden ven, že? Děkuju, posílám sledování aspoň.
Za ty boxerky. Kolikrát 17 000. Porazila nás pozdrav. Ona už mě porazila, nám to poslala, hned tak jsme se zapli, ne? Už nám dala 1-0, teď jeden druhý duel. Teď už nesmíme prohrát, jo, prosím vás. Teď už jako ne, jo, teď už nesmíme. Slavči, děkuji za čepici. Tereska, hezký večer, sekretář. Ten tam jede bomby. Eku. No nedá taky ten chlapům pokoj. Ticho buď, když tady mám to. Adelko, to mám kvečeři, jo. Já si to uklidím. To mám kvečeři. Já se to uklidím, pardon. Já tady dopracuju a uklidím si to. Ale říkám, to mám kvečeři. Jo, my máme další rukavici. Au, teď jsem se pouchla. Pojďte lidi, porazíme ho. Pojďme. Si koupí další tasku. Zavoláme Má koukej, 1, 2, 3 tasky zítra. A my máš čtvrtou. Ještě zítra si koupí jednu. Kdo? Ty? Já už nechci další tašku, už to tahat nebudu. Pojďme, máme rukavici, jedeme bomby, máme rukavici, pojďme využít rukavičky. Olivko, děkuju. My jsme toho moc nevyužili teda. Ale i tak děkuju. Čau, glosary. Mám smysl, hele. Do pytle, on tam dostal pistoli plnou peněz, to není dobrý. Já ti dám jednu. Lidi, já vám dám nějaký cíl. Nastavení cíle. Pojďte lidi, nějaký velký coin. Chce to nějaký velký coin, nebo nám sebere ven a to není dobrý. Musí někde práci se na... Lidi, snipe, prosím, snipe. Lidičky, snipe, prosím. Pojďme snipe. Snipe, lidi. Já nebudu strašit. Ty vole, on vyhrál, děláš si prdel. Tánička děkuju, Petruška děkuju, Karoli Vidíši, Peťka děkuju, Adeli děkuju. Gratulujem. 1-1, je to zrovnaný, Tak teď je rozhodující. Družičky, když je rukavice, ale tak neměli by se házet. Teď je rozhodující. Je to 1-1, takže... Sebral mi ven, jsem smutná. Sebral mi jeden můj jediný ven. Jo, tak pojede. To se na mě nezaptaj. Jedeme lidi, pojďte mi pomoct. Ahoj Moničko. Ahoj kočko. Ježíši Kriste, ahoj hrobaři. Čauky Filipe. Já ti dám moderátora. Tak, máme tady kámoše. Čák, děkuju. Lidi, pojďme, aspoň TikTok Universe, ne? Já si dělám srandu, ten je drahý jako prase. Eni, děkuju za růžičku. A do pytle už tam zase jede bomby, no tak co mu je? Tam zase rozjíždí ty vole, to je strašný. Eni, děkuju. Emo, děkuju. Markéto, děkuju. Markéto, máš follow. Lidi, pojďme bombíky. Já potřebuji splnit tadyhle ty, jak se to jmenuje, XXL květiny potřebuji splnit. Nemáte někdo rukavici? Asi ne, co? Asi už nemáte rukavici, že? Dominiko, děkuju za růžičku, máš ode mě follow. Mám furt kašel, to je hrozný. Jak jde život? Jde to, ale drže to. Pojďme lidi, přece nenecháme vyhrát. Ahoj Nikol. Jako 44, děkuji za růžičku. DJ Johnny, vítej, ta blond tě sluší. Děkuji. Tak já jsem byla jako malá blondýna, akorát mi pak zhnědly ty vlasy, no. Proto jsem si zase na blond... Jak se to říká? Ty brďo. Na blondětila, nebo jak se to říká? Víte, neumím ani česky normálně. Ty vyhraješ, já doufám, že ho porazíme. Musíme ho porazit, je to silný tiktoker. Já ho musím porazit. Nejsem na ubytovně. Kde jste vzali, že jsem na ubytovně? Halo. Rény, děkuji. Tohle ten
seriál Wednesday, to pyžamo, jsem koupila v Pepku. Ale budete se smát, koupila jsem to v dětském. Protože já mám tak malý velikosti, že to není možný. Kdy bude hal, já jsem pro vás jeden rychlej hal natáčela v KCčku. Musím ho dát dohromady a pak to vyjde na YouTube. Chovejte, víte co, neumíte se chovat, takže komentáře pro odběratele a víte, co mi můžete. Vylízat zadek. Když se na mě chovat, jako... Pojďme ho porazit, lidi. Už jenom 1 minuta, ty brďo, do konce. My máme děťátko. Markéto, děkuju. Ne, já nejsem děťátko. Ledy oficiál, vítej u nás. Nezdílejte to, není potřeba, za chvilku to stejně budu vypínat. Ježiš, oni tam mají kmotra, pane bože. Ach jo. Lidi, jedeme bomby. Já vám pomůžu to. Děkuji, já vám pomůžu lajkovat. Nevím, jestli ty lajky k něčemu budou, ale OK. Ahoj, čertice. Lidi, jedeme bomby, potřebuji vyhrát. Musíme mu sebrat ten jediný win. Pojďme do toho, 23 sekund. Pojďme to rozpálit, poslední sekundy před koncem. No tak, lidi. Přece mě v tom nenecháte. Oni tam hodí bombu před koncem a víte, kde budem. No a už to jede. Mají rukavici do prkelý ohrady. Můžeš dostat ban za lajkování sama sebe. Pojďte mi něco poslat. Snipe, prosím. Snipe. A prohráli jsme do prkelý ohrady, já tě to. Děkuju, Myška, děkuju, Rukavička zase, DJ Víta, děkuju, Peky, děkuju, Helen, děkuju, Kmotříku, děkuju, Karolínka, děkuju. Ne, co, kámo, nevím, kde je, vůbec netuším, Olmíku čerpa. Gratulujem. Vůbec netuším. Ale tam asi ne, kámo, tam by asi nedali to. Ještě duel, jo, dobře. Co 2krát, hej mi byli, no. Ty krásu, on s náma chce nějak duely, lidi. On. To je jeden silný tiktoker. Kde jsem, lidi, to vás zajímat nemusí. Jedeme bomby. To se bude pracovat. Ještě dlouho. Děkuji za srdíčko, Ani. J-Rock, děkuji za růže. Kdyby ty růže byly opravdový, tak bych se nezlobila. Bych si je sem dala do vázy a měli bychom na stole krásné květiny. I když mé oblíbené květiny nejsou v růže, ale jsou to tulipány. A tulipány jsme dneska viděli v Albertu, byly hezký a voněly. A nechtělo se mi s nima tahat, s těma kytkama, no. A nebudu si kupovat přece sama sobě kytky. Máš, cože mám? Ale, ahoj Adelko, ahoj. Luca, děkuji. Hele, kolik bude růžiček v rychlostní výzvě? Kolik tam mám něco na sebe. Tak. Někam nejdu, lidi, prosím vás, ne. Lidi, já vás poprosím, prosím vás o jednu věc. Nevěřte všemu, co píšou v bulváru, jsou to keci a lži. Ne, všechno je pravda, prosím vás. Já jsem transká. Halo. Děláte si teďka ze mě srandu. Přijdu vám jako transká. Vy jste hnusný, fakt. Děkuju pěkně teda, no. Slyšela jsi to, jo? Prej jsem transká. Jo. To je hezký teda. Lidi, zpamatujte se v těch komentářích, jo? Děkuji, Kiki. Kde seš? Co vám je do toho, kde jsem? To je moje věc. Ježiši Kriste, čau, Kusane. Kusanova bílina. Sakra, už tam jedou bomby. To není dobrý.
Můj, co? A už prohráváme na plný čáře lidi. Chtělo by to hodit nějakou bombu. Olivko, chtělo by to nějakou pecku sem hodit. Na zdraví. J-Rock, díky, že to tady hlídáš. Děkuju. To vyhraješ. No nemyslím si, když má 2000 bodů, tak to nevyhraju. Když má 2000 bodů, tak to těžko vyhraju. My máme jenom 506. Tady normálně dupou sloni, nevědějí, co je klika od dveří, aby zavírali potichu, tady to je normálně na hlavu. Čau, jak se máš? No, sice mě bolí břicho, trochu žaludek, ale dobrý. To přejde. Já jsem si dala teplou sprchu, tak to přejde. První a bude si ticho. Co? První a bude si ticho. Tak. Nedávám další moderátory. Prý znáš masky, jo. Tady z TikToku osobně ne. Osobně. Oh, Domčo, tak ty jsi se zbláznila. Děkuju za labuj, ty vole. Tak to je mega dobrý dárek, tyjo. Děkuju. Děkuju za labuť, tyjo. Tak to je hustý. My nejsme kachňátka, cože? Jani? Co? Prej jsme kachňátka. Já nevím. Ty vole. Tak co vám je v těch komentářích? Ježíš, nepište to sem. Vy jste úplně praštěný normálně. Lidi, je to poslední duel. Pojďme se snažit. 23 sekund do konce. Pojďme rozjet bomby. Lidi, snipe, prosím, snipe. Já to nedělám na úkoly. No, ne, dneska, jak se máme? Já už piju taky. Všichni už zaspijete. Když si aspoň úkoly. Dáme s Adelkou úkoly. Ne, já nechci úkol, děkuju. Je neúkolujem, no. Ne. Já taky moc nejezdím často úkoly. Jenom tak jako občas ne. Tak Lidi, občas. poslední duel. Tady nebude mít z hovna, ne? Poslední Jak to duel. dělají všichni. Jo, tady nebudu jíst takovýhle věci, fuj. Ježiš, lidi, vy jste nechutný v těch komentářích, fakt. Mě to stačilo naposledy, lidi, když jsem si do pusy musela dát mouku. Děkuju pěkně. Fuj, mouka samotná není dobrá. Prej duely, abys měla na rohlíky, hej, vy jste voškliví. Lidi, vy jste fakt voškliví. Lucí, děkuju. Pojďme, snajpík. Kde jsi? Co vám je do toho? Krásný večer, Janulík. Jste zvědaví, až budete brzo starý, jak se říká. Radši mi napište to, jestli koukáte na Survivor. Já ne, protože tady máme televizi, takže... Moderátoři, prosím, stlumujte ošklivý komentáře, díky. Máš KFC, ne, už jsme to dneska snědli. A pálilo to jako prase, to KFCčko. Hodně to pálilo, tyjo. Oktávko, čus, 4 růže potřebuji lidi. 4 růže jde poslední kolo duelu. 4 růže, prosím. Ještě 3. Ahoj, Denis Duffy, kočko. Ahoj. Ještě 1 růžičku. Díky, máme splněno. Čauko. Denis Duffy, pak se napíšeme, chci tu tvoji rosenku. Ukážeš stan? Ne. To je vtipný fakt, ty brdě.
Jsi nevečeřil. Poslední duel, lidi, tak se snažte. Poslední duel. Byl nějaký božský, vole. Nazdar, jak jede to? No mám na sobě už pyžamo, čemu se divíte, jako tak mám na sobě už pyžamo a co jako? Ježiši Kriste Bože. Ivko, děkuji za srdce z prstu. Tak co tam dostal? Hej. No, tady partijního hrabe. Lidi, pojďme se snažit poslední kolo duelu. Poslední kolo duelu. Pojďme se snažit. Pardon. Poslední kolo duelu, jo? Takže se musíme co snažit? Napíšeš mi... Ne, nepíšu se s cizejma lidma. Jo, teď z toho kašle normálně se tady zaškrábalo. Ale. Deky brzo bohatá, děkuji za korunku. Děkuju. Ahoj, Pájo. Ty já usínám normálně. Jsem oči začínají. Povolí se. Počkejte, já na chvilku zapnu komentáře. Když se od rána je... Denko, Když to je děkuju. kasa, jak se je to úplně zbyto. A dost, to mrdám. A zítra si to nějak zbalím, to je nějaký hořký. Ježiš, děkuju za konfety, děkuju. Díky moc. Jste moc hodný. Lízej. Tak jsme to prohráli na plný čáře, ale nevadí. Děkuju. Gratulujem. Děkuju. Pekina, Karolinka, Réňa, děkuju vám moc všem. Janičko, Peťka, máma, děkuju za růženky, děkuju všem. Gratulujem. Tak vám přejem hezký večer. Hezky. Žanetka, vítej zpátky. Ivánka, děkuju za sledovačku. My už nebudeme dávat, Ano, už budeme zazná. končit. Adélka, končíme? Ano. Tak jo, ale mě papa, hezký večer. Papa taky. Pozdravuj, pocestný. Jasný, ahoj. Papa. Ten byl příjemný, dneska měl dobrou náladu. Kdo? Dneska měl Ek dobrou náladu, lidi, to ráda slyším. A líbí se mi tady ten filtr, ty bílý zuby. Takhle bych chtěla ty bílý zuby mít, ale to by musela existovat pasta, která ty bílý zuby fakt udělá, no. Vojtáno, děkuju. Hele lidi, budeme končit, ať tady mají to spoubydlíci už klid. Děkuju, že jste tady byli. Ekovi moc děkuju za duel. Děkuju za lajky, za sdílení, že jste tady byli, jste úžasný, nejlepší na světě. A moc děkuju za ty dárky, zavoláme. Ne, dneska fakt ne. Pa, ale napíšem si, hrobař. Kámo, napíšeme si. Pa. Ať vás blechy štípou celou noc, broukové. Dobrou noc.